Čau, jsem na prvního vlogu. Dneska se natáčí u mě, u Maničeka. A my jsme si připravili... Jdi tam, jdi dopředu, aby tě šlo celýho vidět. Právě 1.8. vyšla 1.3.1, myslím, že přesně v 15.00 nebo v 16. No tak. No. Vám ukážu. Pojďte. Tady jsme na balkoně. Počkej, tady můžeme i vidět tady takhle náš dolejšek. No a Lukáše. Quattro. A dnes jsme nemohli dosáhnout. Natočili jsme Skyblock, ale dáváme to na YouTube, viď? No. Ale při klápku tam uvidíte teda dobrý. Jo, to jo, no. A mám to ale teda bordel, vidíte? No. Tady si já žiju. Like. Jo, vidíte, Twilight. No, a co si to chtěl říct? Co? Jo. A informace kam máte dávat dary. To už víte. To bude na tom Skyblocku napsáno. Ne, to bude na tady tom videu napsáno, kam máte posílat dary. Máš tam prst, aby si věděl. Jo, tak natáčejte mě. No. A tady Maniček to postavit domů, ale ještě ho nemá dodělaný. Počkej. No jak takhle. Jo, takhle. Dveře. A tady taková druhá dodělená stěna, moje třída. Můj brácha s kamarádkou, to jsem byl já, když jsem byl malej. Ukazuji svoje dětství. No, mám to hodně věcí, ani nevím, co s tím dělat. Ani nevím, proč natáčím polívku. To je sranda. No, budeme pak natáčet venku. Třeba zítra, protože se mi musí nabít telefon. Jedna čárka. Tak to už asi stopneme. To by asi mohlo být nějak tak 4-minutový, 5-minutový video. To by asi mohlo být všechno, tak čau. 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 Dávajte vlastně odběr.